don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the Zdar lidi, zdraví vás Mentos64 a dnes natáčím s Mythixem, s naším Mythixem. Halo. Servus. A čau zase. A blbečkem Mega PP. Baf! Dar lidi. Blbečku. Sorry za to, že jsem tě tak buzeroval, ale tak pojď. Dívej, sedni si do vozíku, až ti řeknu, tak zmačkneš páčku. Na konci tě čeká sladká odměna. Juhu. Doslova sladká. Kousek pasti nevynech. Tak. No, tak můžeš. Start. Juhu. Jeď. A ne. No a teď si ukážeme názorně, jak se ta past staví. Druhého blbečka vypustíme později. Tak. Ještě tohle. A tak. Potřebné suroviny. Redstone torch. Koleje. Koleje na redstone torch nebo na energii prostě. Páčku. Láva. A glowstone. By nebylo poznat, že tam jste to dělal. Nebo dělali. Tak. Nějaký náhradní blok, kdyby se něco stalo. No a nejsem si. No. Můžete udělat z jaký potřebujete kolejí. Tohle je víc to. Tady se sem takhle dá láva. A sem se takhle dají koleje. Pak se to dá takhle nahoru. Sluneční svit. Tak. Budu to muset posunout. Tady položíme redstone torch. Tak. Položíme sem páčku. A zapomněl jsem na návnadu. No a návnadu vezmeme. Naházíme ji semhle. Jdeme pustit blbečka. Nejchytřejší nápad. Je jezdit bez vozíku. Náš druhý blbeček. Vystup, to není pro tebe. A Mythix. Blbečku, čauky. Už byl na čas, aby mě někdo pustil. Diamanty. Do vozíku. Se vždycky hodí. Tak. Vydrž. No a můžem. OK. Děkuju. Ne.
No a tohle je past rail, nebo kolejová past a takovou past si můžete vytvořit kdykoliv, z čehokoliv. Glowstone byla jenom ukázka, že to. A děkuji. A nashledanou. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, Here we